že prostě boží přítomnost nějakým způsobem roste. to naše, ta naše citlivost na pána roste a je skvělý, že jste si udělali prostě delší čas na to zůstávat do boží přítomnosti, věnovat se slovu takhle společně. takže já už předám slovo Konektu a vítáme vás tady, díky. Tak jo, tak taky díky Honzovi za, za uvedení. Můžete se posadit, kdo ještě nesedíte. A že tam byla naplánované ráno modlitby. A asi se, se k tím taky dostane určitě, ale nejdřív asi půjdeme do slova na chvíli. A jsem fakt rád, že tady můžeme být a že Duch Svatý tady jedná, že prostě nás spojuje napříč ty a církvema a tak. Ale chci říct jednu věc, myslím si, že co je důležité, není to, jak, jestli my se shodneme nebo dohodneme, ale důležitý v církvě, je, kolik prostoru má prostě Duch Svatý. A jestli Duch Svatý vede svoji církev, jestli on vede celé to dílo, a kolikrát i já mám zkušenost ze svého života, že prostě Duch Svatý nám dá nějakou myšlenku a člověk se tak nadchne pro to, až si to celé udělá sám. A pak si to čte v Bibli, že jo, jak Pavel píše do Galácky, říká, že začínáte duchem a končíte tělem. A si říkám, takhle to prostě už nechci v životě mít, že jo, prostě chci žít s Duchem Svatým pořád. Chci, nebo respektive chci prostě pořád následovat to, co on chce dělat. A o tom bych chtěl teď koránu právě mluvit. Chtěl bych mluvit o Duchu Svatém o duchu svatém, protože chceme, aby on měl kormidlo našich životů. I když věřím, že prostě my máme zodpovědnost za naše životy, že jo, tak chceme, aby on nás prostě vedl. A aby on nás směřoval, protože on je dobrý. A pojďme rovnou do Jana, do 14. kapitoly. A je tam několik pasáží o duchu svatém. A teď ráno budu mluvit de facto jenom o duchu svatém, a o tom, jak s ním pracovat. Protože myslím si, že to je, jestli chceme vidět probuzení v Čechách, tak to vlastně o duchu svatém je psané, že on je to duch života. Že on je ten, který oživuje. Že jo? A na, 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 jakoby probuzení, <laughs> Bible popisuje de facto o probuzení nebo de facto skříčení lidí tak, že jo, nebo to, že prostě lidi, kteří byli mrtví, ožijou, že jo, když se znovu zrodí tak to je to finální věc, co potřebujeme, potře nebo chceme vidět, když se bavíme o probuzení. Ale myslím si, že aby to přišlo, nebo aby to bylo ve velkém, tak věřím, že potřebujeme probudit církev. A to už není to, co najdeme v Bibli, že jo? To už my tomu tak jako vyříkáme, že jo? To je tak, že církev, která si žije trochu po svým, tak začne fakt následovat Ducha Svatého a on bude mít prostor. Protože jediný duch, který dává život, je Duch Svatý. Když někam přijdete a necítíte tam život, tak je to zásadně, protože tam nemá prostor Duch Svatý. To je možná nějaké náboženství, možná zákonnictví, ale to není Duch Svatý. Že jo? A Duch Svatý je prostě Duch života. On dává svobodu, zároveň nepřináší zmatek, všechno se děje spořádaně. Ale pojďme, pojďme do toho, do Jana, do čtrnácté kapitoly. Jan 14, 15. Jestliže mě milujete, zachovejte má přikázání. Já požádám Otce a on vám dá jiného zastánce, aby byl s vámi na věčnost. Ducha pravdy, jejíž svět nemůže přijmout, protože ho nevidí ani nezná. Vy jej znáte, neboť u, u vás zůstává a ve vás bude. Že tu se první verš, který beru teď o Duchu svatým, ví o několika věcech a on první věc, co zmiňuje, je, že je to zastánce. Musíme znát Ducha Svatého. On je náš zastánce, náš obhájce. A víte, že kolikrát se vám děje, že vás možná vaše myšlenky odsuzují, obvinují, že jste to nezvládli, že jste měli nějakou situaci využít, nebo že jste měli něco udělat jinak a sráží vás to dolů, Říkám vám to není Duch Svatý. On vás pořád pozvedá. Pak musíte se, když se vám něco pokazíte nebo cokoliv, potřebujete se dívat na Pána Ježíše, potřebujete se zaměřit na Ducha Svatého. A on vám podle něho on vám zásadně většinou říká, je to zvládneš líp. Protože to musíš udělat líp. Možná vás pokára, ale cílem toho jeho, té jeho výchovy je, aby vy jste vyrostli. Aby, abyste prostě vy byli posunutí. Další věc je to psané. Je to duch pravdy. Duch svatý je duch pravdy. Jejíž svět nemůže přijmout, protože ho nevidí ani nezná. Pokud chcete žít v pravdě, Musíte znát Ducha svatého. Musíte znát Ducha svatého. Nikde jinde nenajdete pravdu, jenom u Boha. Že jo? Ale proč myslím, že potřebujeme znát Ducha svatého? Ježíš říká farizeum, nebo saduceum, říká jim, velmi bloudíte, protože neznáte písma ani boží moc. A říká, že proto blouděj. Myslím si, že jako církev, Potřebujeme žít vyváženě, potřebujeme znát písma i boží moc. Potřebujeme znát ducha svatý. Není to jenom znát písmo, ale potřebujeme zároveň znát boží moc. Ale není to jenom o té moci, že, jo? protože to je prostě taková druhý příkop, že jo? kam můžeme zapadnout, že potom to uletí úplně do nějakých nesmyslů. Potřebujeme znát písmo i boží moc. Myslím si, že právě duch svatý nás vede k tomu, abychom znali písma i boží moc. A on nás prostě uvádí do té pravdy. A dál jim říká, vy jej znáte, neboť u vás zůstává a ve vás bude. A to bylo v době, kdy Ježíš ještě nebyl oslavený, že jo? A už ten moment jim říká, vy ho znáte, protože u vás zůstává, ale bude ve vás. K tomu se dostanu asi dál, no později, ale dál, důležitá myšlenka, duch svatý je ve vás. Vy jste chrámem ducha svatého. A když si čtete třeba Lukáš 11 o tom, jak funguje nějak osobozorování nebo vyhánění démonů, je že když, když je ten démon vyhnaný, tak on říká, vrátím se do svého domu. On bral to lidské tělo jako svůj dům a že byl z toho vyhnaný. Takže ty duchové berou naše těla jako nějaký svůj příbytek, ale my nemáme mít ty zlý duchy, máme ducha svatýho, ale stejně je onem psaný, že my jsme jeho chrámem, že on nás přebývá. Prostě jsme jeho příbytkem, on je v nás. Pojďme dál, Jan 14:26, Ale zastánce duch svatý, takže to je tu explicitně spojené, zastánce, že je duch svatý, kterého otec pošle v mé jménu, ten vás naučí všemu a připomene vám všechno, co jsem vám řekl. Takže a dál píše, pokoj vám zanechávám, svůj pokoj vám dávám, ne jako dává svět, já vám dávám. Ať se vaše srdce nechvěje a není bázlivé. Že říká, duch svatý vás naučí všemu. Víte, že Pavel říká v nějaký pasáži, jenom částečně poznáváme, částečně prorokujeme. A všichni to v církvi tak s oblivou citují, jsem si vždycky všiml. Jo, všichni máme to částečné poznání a tak. Ale všimli jste si, to je psané, že duch svatý vás naučí všemu. Možná se to trochu rozporuje, nevím. Ale když dáváme důraz na tu jednu věc, měli bychom dávat i na tu druhou. Proto to chci teď vypíchnout. Dáně Duch Svatý vás může naučit všemu. Je to prostě, můžete být vyučený od Ducha Svatého, který žije ve vás. A je to, kolik věcí se mně děje, jak píše Ježíš, jo, Jan 6:45, říká, budou všichni vyučeni od Boha. Budou všichni vyučeni od Boha a vy můžete být vyučený tak, ne, že si naučíte byli na spaměť, anebo vy studujete teologický seminář a máte všechny vědomosti, nic teď proti teologickému semináři, ale můžete být reálně vyučený od Boha. Že duch, který žije ve vás, vás bude vyučovat. Podle mě jsem to tu říkal posledně, ale zopakuju to. Stalo se mi třeba se modlím, modlím se v jazycích a najednou mi jde v hlavě myšlenka nějaká vzpomínka. Já si říkám, tohle není moje vzpomínka. A duch svatý mi říká, to je moje vzpomínka. A duch svatý žije ve vás. On se všema prostě svýma schopnostma, se svojí mocí, se svým charakterem, se svým způsobem přemýšlení, on žije ve vás. A chce dostat prostor ve vašem životě, aby mohl žít přes vás. Jindy se modlím a to je psané v pasáži dál, Jan 16:13, že nám oznámí i to, co má přijít. A Bůh mi ukazuje nějaké věci, když se modlím. Že znáte zám Ducha Svatého, že a on nám ukazuje věci, které mají přijít. Nám ukazuje ty věci a nejenom úplně, a nám ukazuje a vyučuje vás, jak vy potřebujete změnit přístup v některých věcech, abyste byli připraveni na ty věci, co přijdou, dřív než přijdou. A najednou a to tam překlápí v té hlavě. A to není, že se to vyčetli z knížky, není to, že se to zažili a že máte teď nějaké zkušenosti, je to, že vy jste reálně vyučený od Boha. Že on vás uvádí do veškeré pravdy a že vám ukazuje věci, které mají přijít. A najednou vy víte, my nejsme normální lidi. My jsme lidi, kteří jsou chrámem ducha. A my potřebujeme nechat toho ducha svatého žít skrze nás. Jak jsem mluvil včera, že potřebujeme být si vědomí Boha ve svém životě. To je přesně o tom. Jsme se bavili, bavili jsme se včera o Eliášovi a jak udělal vlastně národní probuzení, že byl jenom poslušný Bohu a dělal nějaké kroky a šlo to všechno dopředu. A najednou to začínáte vidět a chápat, že to není lidsky možný. Ale že my, když dáváme prostor Duchu Svatému, když dáváme prostor Bohu, tak najednou ty nemožné věci jsou možné, protože ten, který je všemohoucí, žije v nás a chce to dělat přes nás. Tam je psané: Připomene vám všechno, co, co jim Ježíš řekl. A to je důležité. Dneska půjdeme evangelizovat. A vy uvidíte člověka a vás napadne: mohl bych mu říct evangelium? Nebo mohl by být uzdravený? A druhá myšlenka vás napadne? To je ale blbost. ten mě odmítne. Ten se tváří zrovna tak, že by mě nejradši, nevím, nakopal a poslal někam. A říká vám, ta první myšlenka, to byl duch svatý. Protože vám připomíná, co Ježíš řekl. Takže potřebujete, zna, potřebujete znát boží slovo, potřebujete vědět, co Ježíš řekl, že jo. A duch svatý vám to připomene. Můžete číst třeba skutky 10 a 11, jak byl, Petr u Cornélia v domě a on to pak vysvětluje v Jeruzalémě a on tam v jeden moment říká, vzpomněl jsem si, jak pán říkal, můžeme se to nalistovat, abych to citoval přes, přesně, 11.16. Vzpomněl jsem si na pánův výrok, jak říkal, Jan křtil vodou, ale vy budete pokřtěni v duchu svatém. Petr tam kázal, začne se tam něco dít. On říká, vzpomněl jsem si, jak pán říkal. Sadím se, že to bylo přesně tak, že Duch Svatý mu to začal připomínat. Že to úloha Ducha Svatého, připomínat nám, co Ježíš řekl. Možná jste v nějaké situaci a někdo vám něco udělal, nebo vám jede v hlavě ta myšlenka, měl bys mu odpustit. A vám se nechce. A říká vám, to je Duch Svatý, vám připomíná, co Ježíš řekl, co byste měli udělat. A to je to je psané, že on nás uvádí do veškeré pravdy. Že jo? Co Ježíš říkal, to je pravda, a ta pravda vás osvobodí. Je vždycky důležitý následovat pravdu. Jenže Duch Svatý není takový, že by vás donutil to udělat. Že jo? On, vy máte svobodnou vůli, on vás jenom uvádí do té veškeré pravdy. Vidíte, že i když Petr a Pavel třeba zažívali, měli prostě vidění od Boha, nebo prostě co všechno, prostě měli sen nebo něco, bylo to jenom, že Duch Svatý je uváděl do toho, co Bůh chce dělat. Ale to rozhodnutí to udělat bylo vždycky na nich. On nás uvádí do veškeré pravdy. Není nikde psané, že Duch Svatý skrze nás to všechno udělá. Když on to udělá, jedině když my mu dáme prostor. Je psané, že my jsme Boží spolupracovníci a my potřebujeme, naše vůle potřebuje mít v tom aktivní úlohu. Proto nemám rád, když tak lidi říkají, že Bůh tohle, Bůh tamto, že je psané prostě duchové proroků se podřít svých proroků. Vždycky je tam prostě součást toho procesu, je vaše vůle, je naše vůle. Musí tam být. Duch svatý nás uvádí do té veškeré pravdy. On nám řekne, jak to všechno je. Ale je to na nás, jestli si řekneme, tak jo, půjdu do toho. Ale když chodíme s Bohem, tak on nás čím dál tím víc přesvědčuje, že on je dobrý. Že jo? A my chceme dobré věci, věřím, že všichni. Takže tím jednodušeji jsme potom následujeme vedení Ducha Svatého. Ale vždycky, a není to o tom, že ono se to nějak stane. Vždycky tam máme my tu spoluúčast, protože ona nás jenom uvádí do té pravdy. Pojďme dál. Dál Jan 15.26 říká, že zastánce, které vám pošlo od Otce, duch pravdy, jenž vychází od Otce, ten o mě vydá svědectví ale i vy budete svědčit. Duch svatý vydává svědectví. Proto je podle mě důležité, když pro mě, když třeba svědčíme o evangelizace, vždycky, se dostat k něčemu, aby se toho člověka modlil, nebo mu požehnal, nebo něco. Protože v ten moment věřím, že Duch svatý má možnost se projevit. Je psaný, že Duch svatý vydává svědectví a i my vydáváme svědectví. Je to spolupráce. Není to jenom o tom, že my máme svědčit, je to o tom, že i on chce svědčit. A byli jsme včera, ještě večer jsme byli s kebab s klukama. A chtěli jsme se nějak trochu pobavit s těma týpkama, co prodával ten kebab. Tak Filipa napadlo, tak jim aspoň požehnáme. Tak jsme aspoň požehnali. A věříme, a to je to, tak uvidíme, co se bude dít, že jo. Jsme promluvili, co se má dít, v jejich životech, co se, že prostě, co se má dít s tím jejich biznesem. A věříme, že to začne dít. Že Duch Svatý to začne dosvědčovat. Ale je to, kolikrát už se mi to stalo, že, jo, že tam, kde tiskneme ty knížky v tiskárně před covidem, jsem řekl, tak já vám aspoň požehnám tady ten váš biznis. On říkal, tak jo. Jsem požehnal, to ještě nevěděl, že bude covid, že jo, to bylo před covidem. Pak se s tím bavím během covidu on říká, já jsem tam, jak se mu daří. On říká, no, na to, že je COVID, tak se nám daří dost dobře. Já říkám, tak chvála, pánu. A, a on prostě i jeho šéf zaznamenal, že se jim daří prostě dost dobře na to, jak by se jim vlastně mělo dařit špatně. Ale je to prostě, že vidíte, že Duch Svatý svědčí spolu s váma. Že vy chodíte v životě s Duchem Svatým. Vynechal jsem jednu věc v verši 1427, tam je psané, pokoj vám zanechám, pokoj vám dávám. Všimněte si, je to úplně spojené s Duchem Svatým. Duch Svatý to je ten pokoj, který vám Bůh dává. žijete s Duchem Svatým, vy zažíváte pokoj, který, tady v tomhle světě vy prostě nenajdete. Dál. 16.7. Říká, je pro vás užitečné, abych odešel, neboť neodejduli, za se k vám nepřijde, odejduli, pošlu ho k vám. A on až přijde, přinese světu důkaz o hříchu, spravedlnosti a soudu. O hříchu, že nevěří ve mě. Víte, tu je popsan jeden hřích, který máme. Že nevěříme. Bavíte se s křesťanama, že jo? S různýma. A zjistíte, oni prostě nevěří. Vy se jim snažíte říkat, co prostě Bůh dělá v vašem životě a co prostě Bůh chce dělat. A oni tomu jednoduše nevěří. A víte jednu, jednu věc. Oni neznají ducha svatého. Když chodíte ve společenství s duchem svatým, on vás tu nevíru prostě odnaučí. To je jediný způsob, jak vy se dostanete z nevíry, je, musíte zažívat společenství s duchem svatým, který mu nic není nemožný. Potřebujete mu být poslušný prostě a on vás vyvede, on, tam, on vám ukáže, co jemu je možný a nemožný. Potřebujete mu být poslušný duchu svatýmu, protože on nás usvědčuje z nevíry se bavit, fakt, vydáte prostě různé lidi, vidíte, jak říkáte, tak věříte Bibli by nebo nevěří? Řeknu vám, to je něco jiného, než jí znát, že jo? Já to, to mi reálně věřit, že teďko je to možný, skrze váš je to možný, že v dnešní době je to možný, že všechno, co se tam dělo, tak se může žít dneska. Já řeknu vám, je to možné jenom skrze toho, kdo to všechno dělal, a to byl Duch Svatý. Jestli čtete skutky a poštolu, jsem četl komentář nějaký k tomu, mělo by se to jmenovat spíš skutky ducha svatého. Skutky ducha svatého. Protože apoštolové umřeli, ale duch svatý je tu dál. Je tu dál s náma. A ten stejný duch chce dělat ty stejné skutky. A může dělat skutky ducha svatého i dneska. Dále psané 16.13. On, duch pravdy, uvede vás do veškeré pravdy, Neboť nebude mluvit sám za sebe, ale bude mluvit to, co uslyší. Oznámí vám i to, co má přijít. On mne oslaví, neboť z mého vezme mé a oznámí to vám. Tak to už jsem trochu rozebíral. Tak. Duch svatý. My ale potřebujeme, že tu je otázka, jak mu teda dát prostor do na naše životě, protože víme, že tohle je pravda, že tohle se všechno bude dít, jo v nás, skrze nás. Ale pojďme se podívat do skutku. Budeme dál. Co je dál psaný o duchu svatým. A potom se dostaneme k tomu, jak zvýšit toho působení v, jeho, v našem životě. Protože zjistíme jednu věc, že duch svatý je gentleman. Že jo? A on se nám nebude nutit. A je tady obrovská složka toho, že my jsme spolu zodpovědní za to, jak on působí v našem životě a jak prostě nepůsobí. Skutky 2.38. Petr jim řekl, učiníte pokání a každý z vás, ať se dá pokřtít na základě jména Ježíše Mesiáše na odpuštění hříchů a přijmete dar Ducha Svatého. Řeká jim, přijmete dar Ducha Svatého. To je super. Dárek od Boha dostanete Ducha Svatého. Pojďme dál skutky 8. Filip je v Samaří, přišli apoštolové, skládali 8.17, potom na ně vzkládali ruce a oni dostávali ducha svatého. Když Šimon, ten kouzelník to znáte, že jo, viděl, že se vskádáním rukou a dostává duch svatý, přinesl jim peníze a řekl, dejte i mně tu pravomoc, aby každý, na koho vložím ruce, dostal ducha svatého. Petr mu řekl, to je peníze, které jsou zatraceny i s tebou, protože se domníval, že lze boží dar získat za peníze. Že vidíme, jak je titulovaný duch svatý, že to dar ducha svatého, to je, psaný, je to dar boží. A dostávali ho ty lidi, že jo. Pojďme dál. Do té pasáže, jak jsme četli už skutky 11.15, když jsem začal mluvit, Petr říká, vysvětluje, co se dělalo u Cornelia, Padl na něj duch svatý jako i na nás na počátku. On říká, padl na něj stejně jako na nás na počátku, na letnice. Vzpomněl jsem si na pánův výrok, jak říkal, Jan křtil vodou, ale vy budete pokřtěni v duchu svatém. Jestliže jim tedy Bůh dal stejný dar, stejný dar, jako nám, když uvěřili v pána Ježíše Krista, kdo jsem já, abych měl přikážet Bohu. Protože tu Petr říká, oni dostali ten stejný dar, jako my. To mě hrozně motivuje. Vždycky si říkám, mám stejného ducha svatého, jako měl Petr. Dostal jsem ten stejný dar, akorát u Petra se to projevovalo nějak víc. Ale jsme na cestě. Takže máme tady tři pasáže, které se mluví o duchu svatém, že je to dar a že je to dar boží. Vidíme to tam všichni. A že dostávali věřící. A to je skvělé. A pojďme teď do Timotea. Do druhého Timotea, první kapitoly. 15. Druhý Timoteus, 15. pět. Připomenul jsem si tu upřímnou víru, která je v tobě. Ta nejprve přebývala v tvé babičce Lojdě a v tvé matce Eunice. A jsem přesvědčen, že přebývá i v tobě. Z toho důvodu ti připomínám, aby rozněcoval boží dár který je v tobě, skrze vzkládání mých rukou. Neboť Bůh nám nedal ducha bázlivosti, nýbrž ducha moci, lásky a rozvahy. Nestyď se tedy za svědectví našeho Pána ani za mne jeho vězně. Nýbrž spolu se mnou snášej útrapy pro evangelium podle moci Boží. On nás zachránil a tak A on říká, z toho důvodu ti připomínám, abys rozněcoval Boží dar aby rozněcoval ducha svatého. Timoteus měl ten dár, jako každý z nás věří máme. A on říká, Timotej, ty ho rozněcuj. A tu je ten bod, ke kterému jsem se to celé snažil dovést. My máme rozněcovat ducha svatého. On je v nás. Můžete si to číst Hned 1.14, to je to na stejné stránce, teda aspoň u mě, která druhý sloupeček, tam je psané, ten krásný svěřený poklad zachovají skrze Ducha Svatého, který v nás přebývá. Pavel mu pí, přímo píše, Duch Svatý v tobě přebývá. Můžete si číst Římanům 8. kapitola, je tam psané, že Bůh on oživí naše smrtelná těla, to znamená, to jsou tyhle těla, už nebudete mít jiný smrtelný tělo, skrze Ducha Svatého, který v nás přebývá. Máte několik pasáží, které mluví fakt o tom, že duch svatý ve vás přebývá. A jaký má efekt na nás, že nám zlepšuje paměť, že nám zlepšuje zdraví. A najednou, že jo, a najednou, to dává všechno smysl, když se třeba podíváte. Já nevím, jestli jste viděli lidi, kteří byli osobozený z něčeho a vidíte takový ten srhaný obličej tím, pak vyšel ten duch a vidíte ten krásně krásný obličej potom, že jo. Co říkáte, ten duch měl efekt na to tělo. Říkáte, tak je jasné, že když duch Boží žije ve mně, tak to má efekt na to tělo. Zlepšuje vám to imunitu, zlepšuje vám to zdraví, zlepšuje vám to paměť. Ale potřebujete dávat prostor ve svém životě. Je to duch života, je to duch svatý. On říká: rozněcuj ten boží dar. Rozněcuj ho. Když něco roznítíte. To je jako, když zaženete jiskru, že jo? Začne to hořet. Je to pak potřebujete neustále prostě přidávat, přikládat, přikládat. A to pak hoří, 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 až celý hoříte, že jo? To říkal vždycky John Wesley. Co lidi ptali, jak to dělá, že vždycky přišli takový zástupy lidí se na něho dívat. On říká, já se vždycky zapálím a lidi se chodí dívat, jak hořím. se mi hrozně líbí. Je to oheň ducha svatého, že jo? Víte, že je připodobněný k ohni, že jo? Je to duch svatý, který žije v nás. Jenom musíme dát prostor. A znáte to? Když se dostanete k mikrofonu, že jo, někdy? Znáte to jenom, už jenom, ne když třeba ale když někdo dáte prostor na svědectví, ne, ve zboru. Vždycky by vás říkáte, to bude tak na minutku, na dvě to zvládá. Ten člověk tam přijde a začne mluvit a mluví pět minut, deset minut. Co říkáte, že se mu dáte mikrofon, že jo? Ale vidíte, prostě, jak začnete svědčit, tak se vám to rozmíchává. Se tak, když kážete? Jo, jo, jo. Je takový červený alarm v rohu, kdo se to neviděli. Doufám, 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 že je to zvonek teda. Tvrdí se to aspoň. Ale vidíte, že vy nemůžete přestat. Se to vidíte, když jdete kázat i na tu ulici, se vám nechce, oslovíte jednoho člověka, je to takové nějaké, druhého, třetího a po 20 minutách si říkáte, že nemůžete přestat a potom po nějakém čase si říkáte, že se vám ani nechce domů vlastně. Že ten duch svatý se vás tak roznítí. A nebo prostě se takový, že jo, lidi si hrozně rádi tak jako stěžují, i v té církvi jsem si všiml. To hrozně vždycky irituje. Vždycky prostě a mají špatnou náladu, že jo. Ale pak to z nich dostanete dostávat, že jo, co dělá v jejich životě Duch Svatý nebo Bůh. No, jim zaměříte tu pozornost nám a najednou ty myšlenky začnou vyubírat tím směrem. A jenom říkají, no ještě tohle dělá a tamto dělá a tamto a tamto. A jenom si říkáte, tak potřebujeme se jenom naučit směřovat tu mysl správným směrem. Že jo. Potřebujeme vidět ty správné věci. Myslím si, že co je jako klíčové v tom potom, umět se dostat ze sebe dost rychle. Aby se dali tomu Duchu Svatému prostor a takového to vašeho, že se vám nechce a že tohle a že tamto, aby to bylo co nejméně. Aby už od rána jste byli naladěni na Ducha Svatého. A vidíte, jak on se projevuje, tu je psané, že to není duch bázlivosti, ale duch moci, lásky a zdravé mysli. Si říkáte, že vy nemáte rádi lidi. Ale to nevadí. Boží láska je velita ve vašich srdcích skrze Ducha Svatého. Musíte dávat prostor duchu svatýmu. Ty lidi nepotřebují zažít vás. Oni potřebují zažít ducha svatýho. Někdy podle mě moc necháváme lidem zažít nás. A málo Boha. Ale On žije ve vás. A On chce žít přes vás. A víme, kolik mu byl ten alarm. Ne? <laughs> Je to duch moci. to není moc rozváděné, a vy ho roznítíte a ta moc se začne projevovat nějak. V korinském to rozebral víc, že jo? Tady to jenom schrnul. A začne to, se to projevovat různě. Je popsané, že jsou různé dary, různé působení, různé služby ducha. A my to tak vždycky kategorizujeme, kdo je co a jak si to teda rozdělíme v té církvi a kdo nám chybí. Ale klíčem je, že jim potřebujeme rozněcovat Ducha Svatého. To je celý to jádro toho. Protože Duch Svatý je ve vás a on najednou začne působit a začne se nějak projevovat. A to nemá limity. Myslím si, že se on zásadně projevuje tak, aby to bylo ku prospěchu celému tomu tělu. Aby církev rostla. A je to on, fakt začne projevovat. Se fakt... Snažím se rozněcovat Ducha Svatého každý den. Myslím, že se mi to ve zdaří. Ale se modlím v jazycích třeba a najednou vám vyjde v hlavě, se mi stalo dvakrát teda v životě, ale jde vám v hlavě prostě struktura knížky, kterou máte napsat. Se říkáte, ale já jsem v životě nepřipadal se jako spisovatel. Ale to nevadí, Duch Svatý potřebuje napsat nějakou knížku. Tak ji prostě napíšete. Možná jste ve chválách, trávíte čas s duchem svatým a začnou vám prostě napadat verše, které máte začít prostě skládat, že jo, chválu. A vy si řeknete, fuha, to já přece nemůžu napsat chválu. Ale vůbec ne, prostě dejte tomu průchod. Možná pracujete s dětma. A říkám, dělejte tu přípravu s duchem svatým, modlete se za to a začnou přicházet myšlenky, co máte dělat. A Duch svatý je s náma všude. Ne absolutně prakticky. Znám lidi od nás z Connectu, kteří předělávali byt. Říká ta paní, já jsem se modl, nebo tak se tak opravuju a najednou mám obrazy, co kde, jak mám prostě udělat v tom bytě. Já jsem věděl, že ten duch svatý, že mi ukazuje, jak to mám prostě udělat. Říkám, rozněcujte ducha svatýho. My to máme jenom spojené s tím, že, nevím, že půjdeme na ulici a někdo se uzdraví. Říkáme, on je absolutně praktický, on chce být v každý aspektu vašeho života. On chce, abyste žili s ním. A to je přesně ta otázka, jak ho rozněcovat. Musíme ho umět rozněcovat. A pro mě první způsob, jednoznačný, je modlitba v jazycích. Jenom Bůh říká, se ptám, jak je, proč je křes duchem svatým spojený s modlitbou v jazycích. Bůh říká, s křem duchem svatým do tebe přišel duch svatý, a ty jazyky to jsou proto, aby se mohl hned začít rozněcovat, že jo? Když to sparafrázuju. Můžete rozněcovat ducha svatého modlitbou v jazycích. Možná na to nevěříte, to nevadí. Jsou další způsoby. Můžete kázat evangelium. Když kážete evangelium, rozněcujete ducha svatého. Další věc, co můžete dělat, můžete nad sebou vyznávat verše. Že jste prostě, vaše nálada je prostě dole, ale vy si řeknete, nepůjdu podle těch pocitů, musím to srovnat, že jo? Boží slovo říká, že jsem boží dítě. Že on žije ve mně a že mu nic není nemožný. A najednou vy začnete tu mysl směřovat jiným směrem, ne podle toho, jak vy se cítíte, ale podle pravdy božího slova a vaše vnímání se začne měnit. Tak je důležité vyznávat verše. Další pasáže jsou psané, která je psaná v Efeským, 5. kapitole, 5.15 a dál. Dbejte tedy pečlivě na to, jak žijete. To se mi vždycky líbí, máme pečlivě dbát na to, jak žijeme. Nežijte jako nemoudří, ale jako moudří. Vykupujte čas, protože dny jsou zlé. Proto nebuďte nerozumní, ale rozumějte, co je pánova vůle. To se mi líbí. I věřící můžou být nerozumní. A říká jim, ale rozumějte, co je pánova vůle. To znamená, že my můžeme znát reálně boží vůle. To je skvělé. A neopíjejte se vínem, v němž je prostopášnost, ale naplňujte se duchem. To říká těm věřícím. Už měli ducha svatýho, že o nějaký pátek. A říká jim, neopíjejte se vínem, ale naplňujte se duchem. Mám vždycky ty dlouhé kázání, kolik toho vína můžeme vypít. A jestli se do toho počítá i pivo. <rý> <rý> ale kdo znáte češtinu, víte, že když je někde spojka ale, tak to všechno, co bylo řečené do té doby, je méně důležitý, než to, co je řešený potom. Že jo? A zatím ale je psané, naplňujte se duchem. On říká, tohle je to klíčový. Říká, neřešte blbosti, řešte to, jestli jste naplněni duchem svatým. Co znamená být naplněný? To je, že jste, vy jste ovlivněni tím duchem až do bodu akce. Všichni, když jste naplněni tím vínem, tak vás to ovlivňuje až do bodu nějaké akce a děláte věci, co byste třeba nechtěli. Že jo? Prostě vás to ovlivňuje. A když vy se naplňujete duchem svatým, vás to ovlivňuje do takové míry, že vy začínáte, si, začínáte jednat jinak, pokud vy teda nemáte pro mě mysl, že by se tak jednali soustavně už. To už se asi taky dostanu za chvíli. A říká, naplňujte se duchem, to znamená, vy jste tak naplněný, že to ovlivňuje vaše chování a jednání. A říká, jak to máme dělat? Mluvíte k sobě, v chvalospěvech, v oslavných zpěvech, v duchovních písních, svým srdcem zpívající pánu a velebíceho a vždy, vždycky za všechno děkující ve jménu našeho pána Ježíše Krista Bohu a Otci. Takže tu říká: mluvte k sobě v chvalospěvech. Takže mluvit k sobě není znakem toho, že jste blázni. Je to znakem toho, že vy naopak směřujete svým mysl někam. Správným směrem. Mluvte k sobě. oslavných chvalospěvech, v oslavných, v, v, oslavných, v oslavných zpěvech a duchovních písních. My zpíváme chvály, že jo? Říkám, nemusíte zpívat chvály, jenom když jste neděli na schromáždění. Nebo v sobotu, nebo ve čtvrtek, nebo já nevím kdy. Musíte umět mluvit k sobě v chvalospěvech a umět se posílit ve svém Bohu. Musíte umět roznitit ducha svatého, kdekoliv jste kdykoliv, jste, kdykoliv jste, kdykoliv je to prostě potřeba. Mně se to líbí, že je to na nás, že můžeme roznítit Ducha Svatý, že to není závislé o té vnější situace. Je to závislé o toho, že vy se rozhodnete roznítit Ducha Svatého. Vy nepotřebujete, aby všechny situace nahrávaly vám k tomu, aby vy jste roznítili Ducha Svatého. Je to o vašem rozhodnutí. On je ve vás a Pavel říká, rozněcujte Ducha Svatého. Může být úplně všechno okolo vás špatně, Můžete i vy prostě být moment, že vy jste se začali s někým hádat a vy jste schopný se zastavit, možná potřebujete odejít z místnosti, rozdýchat se a říct si prostě začnu znova, nějak jakkoliv, jak je popsané, ducha svatého a vy jste schopný prostě přepnout vaše jednání, aby vypadalo jinak, aby vypadalo trochu bohulibě. Ale je to na vás. Jsme schopný rozněcovat ducha svatýho kdekoliv a kdykoliv jsme. A je psané, že jo, zpívajíce pánu a velebíce ho. Když velebíte Boha, začínáte se být vědomí Boha. A ne té vaší situace, že jo. A jenom váš prostě se naplňovaný duchem svatým. vaše perspektiva se mění. A vždycky za všechno děkujíce. To se mi líbí. Vždycky za všechno děkujíce. Jak je psaný v tesalnickém, že za všech okolností buďte vděční, neboť to je boží vůle pro vás Vždycky jsem si myslel, že každá ta okolnost je boží vůle pro mě. A pak jsem zjistil, že ten verš říká, že to, abych byl vděčný, je boží vůle pro mě. Za všech těch okolností. Za všech okolností být vděčný. Máme všechno dělat bez reptání, bez pochybování. Abychom byli bezúholní a bezelpní. Jako boží děti uprostřed tohle pokolení. Že abychom svítili v něm. Jsme vždycky vděční. Tak to je dobře. Amen, sestra, to je dobře. Fakt nemám rád, když jsou lidi nevděční. Máme být za co vděční. Vždycky mám být za co vděční. Ale vidíte všechny ty věci. Ať i ta modlitba v jazycích, a i kázání slova, a i vyhlášování veršů, i mluvit k sobě v chvalospěvech, duchovních písních, velebit pána, děkovat mu celé je to o naší vůli a disciplíně. Jestli my to budeme dělat. Nebo jestli my to jsme schopni dělat jenom s ostatníma v neděli. Nebo na skupince. A že se tam svat, tváříme jako svatý křesťani. A nebo jestli je to realita našich životů. říkám prostě, potřebujeme dospět. Potřebujeme dospět tomu, aby to byla realita našich životů. Já, když duch svatý žije v nás, já myslím, že my jsme schopni tu naši mysl, když s ním trávíme čas, tak ta naše mysl může být tak proměněná, je psané, že myšlení těla znamená smrt, myšlení ducha, život a pokoj. Že? A když my si zvykneme na to trávit čas s duchem svatým, tak to pak není jenom o tom, že duch svatý nám pořád něco říká, co máme dělat, ale je to o tom, že vy začnete přemýšlet, jako přemýšlí on. Když si tak zvyknete na to jeho přemýšlení, že se fakt proměněný Bohem a že vy jednoduše jste že vy jste jiný, že vy přemýšlíte jinak. Když si všimnete o Ježíšovi, je strašně málo psané, že byl vedený duchem svatým. Byl vedený potřebama lidí. Byl vedený asi reálně často potřebama lidí, že jo? Co tam bylo víc? Měli hlad, tak je nasytil. Potřebovali uzdravení, tak je uzdravil. Je tam strašně málo psané že mu přišlo slovo, teď něco udělej. On prostě jednoduše byl takový. Myslím si, že to je cíl a my bychom takhle reálně jednoduše přemýšleli. Když se čtete o vedení duchem svatým, Římanům 8, tak jednoduše tam není psané o tom, že vedení duchem svatým znamená, že slyšíte boží hlas a víte, co máte dělat. Protože jak jsme si říkali včera, každý věřící může slyšet boží hlas. Na slyšení Božího hlasu není nic extra duchovního. Můžete být absolutně tělesný a slyšet Boží hlas. Ale co říká? Jestliže žijete podle těla, je vám souzeno zemřít, jestliže však duchem usmrcujete činy těla, budete žít. Neboť všichni ti, kdo jsou vedeni Duchem Božím, jsou Boží synové. Co tu říká o vedení Duchem Svatým? Vedení duchem svatým je reálně o tom, že vy usmrcujete skutky těla. Můžete číst, že o Galáckém 5 se o tom taky píše, bojíme se tím tělem a duchem a že můžete dělat jedno nebo druhé. Ale reálně, když si zamyslíte, asi jsem nad tím zrovna přemýšlel teď v týdnu a říkáte si, skutky těla to je jasné, jsou to skutky. Vždycky to nějak vidíte. Vidíte, že je někdo prostě padá ve hněvu, že jo? Vidíte prostě, smilstvo je vidět, čarodějnictví je to vidět, všechny ty skutky těla jsou skutky, že prostě se to jmenuje skutky. To není myšlenka těla, je to skutek. Skutek těla. Pak tam máte ovoce ducha. A vždycky já jsem měl takovou představu, že to, ty ovoce ducha, ty takové, to jsou takové charakterové vlastnosti, že jo? Vlastně, jak bychom měli vypadat? Láska, radost, pokoj, dobrota, trpělivost, sebeovládání a tak. Se říkáte, skutky těla jsou skutky a vy musíte, vlastně ty pasáže mluví, omeste tyhle skutky, respektive nedělejte tyhle skutky a buďte takový hezký usměvavý. a A se říkáte, tolik času si člověk ušetří, když nedělá ty věci a co má dělat jiného? Jenom Duch Svatý mi začal ukazovat, celá to ovoce ducha se projevuje jenom moment, když vy na to máte čas. Abyste s někým byli trpěliví, musíte mít čas na toho člověka, abyste byli trpěliví. Jestli se má projevit vytrvalost ve vašem životě, musíte dělat věci nebo trávit čas lidma, s lidmi, s kterými musíte být vytrvalí. Jestli se chcete ovládat, musíte být nějakým způsobem disciplinovaný. Musíte něco dělat pravidelně. začal ukazovat, že je to prostě o změně života, že vyměníte jeden druh života za druhý. A že celá ta Lácký pět mluví o tom, že máte nějaký čas, který nějakým způsobem investujete. A vy potřebujete investovat božím směrem. A v ten moment se začne projevovat to ovoce ducha. Ten váš charakter a jenom vy začínáte svítit. A nepotřebujete na to nějaké extra vedení každý den. Je to, že vy se rozhodnete jít tím směrem. Už jsem se dostal někam trochu dál, než jsem původně zamýšlel. Ale je to o tom, že reálně můžeme být proměněný Bohem. Takže to schrnu a půjdeme se modlit. Duch Svatý žije v nás. On žije v nás a on. Jan 7. kapitola mluví o tom, že on vytejká z nás. Že jsou to proudy, vývody, které tečou z našeho nitra. Že on je v nás, oni on jsou to ty proudy, které tečou z našeho nitra, ale my je musíme rozmíchat a rozproudit. Je to naše úloha každého jednoho z nás. Rozmíchat to a rozproudit. Máme být naplňovaný Duchem Svatým, ovlivňováním jim. Ale reálně to může dojít do toho bohu, bodu, nebo má to dojít do toho bodu, kdy se fakt chováme jako Boží děti. Bez ohledu na to, jestli máme nějaké konkrétní vedení nebo ne. Jsme fakt reálně tak proměný Bohem, že my jednáme, jako by jednal On. A Jan říká, že jo, 1. janová 4.17, jaký je On, takový jsme i my. V tomhle světě. V tomhle světě. Jaký je on? Pojďme teďko poslední pasáž přečíst. To je ta motivace k té modlitbě už. A prvně se modlit. Máme téma evangelizace. Možná si říkáte, jak tohle všechno souvislo s evangelizací. Řekám jednoduše. Když vy rozněcujete ducha svatýho, vy si pak nemůžete pomoct. Vy někomu to evangelium musíte říct. A ta pointa není o tom, někomu říct to evangelium, pointa je v tom, rozněcovat ducha svatýho, a vy pak budete chtít to evangelium říkat, ho budete chtít sdílet. Celé to jádro problému je v tom, nebo jádro věci je v tom, rozněcovat ducha svatého. A pojďme si přečíst tu o Ananiášovi, v Damašku byl jeden učedník jménem Ananiáš. Jeden učedník. To znamená, někdo jako já, někdo jako vy. Byl to obyčejný učedník. Pán mu ve vidění řekl, Ananiáši. Takže měl vidění, normální učedník. On řekl, zde jsem, pane. A pán mu řekl, to je bod jedna. Teda bod jedna byl možná, že měl vidění, že jo? pán k němu mluví. A ta reakce jeho na to vidění byla, zde jsem. Říká, já jsem ready. A možná proto měl to vidění, že jo? Že pán mu říkal, protože věděl, že on bude ready. Říká. A pán mu řekl, vstaň a jdi do ulice, která se nazývá Přímá a v Judově mě, vyhledej Saula jménem Tarského. Hle, právě se modlí a uviděl ve vědění muže jménem Ananiáš, který vešel a vložil na něho ruce, aby opět viděl. Máte vidění a Bůh vám vidění říká, teda ve vidění vidíte člověka, který má vidění. To je hrozně super, podle mě. To se mi ještě nestalo, ale věřím, že vám jo. A on viděl člověka Saul ve vidění, který na něho viděl ruce, aby opět, vložil ruce, aby opět viděl. To znamená, ten člověk měl být Ananiáš. Obyčejný učedník měl položit ruce na člověka a ten měl být uzdravený. Člověk jako my. A nyní až odpověděl, pane, slyšel jsem o tomto muži od mnohých lidí, kolik zla učinil tvým svatým v Jeruzalémě. Také zde má od velikněží plnou moc spoutat všechny, kteří vzývají tvé jméno. Jak jsme se bavili včera, určitě měl říct, ano, pane, udělám. Podle něj mě měl docela štěstí. Že ne neoneměl, ne, měl, ne, měl jako ten Zachariáš, jo, jak jsme se bavili. Ale vidíte prostě, Bůh ho potřeboval posunout. Řekl mu věc, s kterou on měl problém. A pán mu řekl, jdi, neboť on je v mou vyvolenou nádobou, aby přišel, nesl mé jméno před, krále i na, krále, před národy i krále a syny Izraele. Ukáži mu, co všechno musí vytrpět pro mé jméno. Ale takže vidíme, pán si stál za svým, že jo? Řekl, prostě dí. Ananiáš odešel, vstoupil do toho domu, vložil na něho ruce a řekl, bratře Saule, pán Ježíš, který se ti ukázal na cestě, kterou sem, se, si sem šel, mě poslal, abys opět viděl a byl naplněn duchem svatým. A hned, jako by mu z očí spadly šupiny, Zase viděl, vstal a byl pokřtěn, pak přijal pokrm a posilnil se. Že vidíme, Ananiáš šel. Vidíme tu několik věcí. Bohu je jedno, v principu, v tomhle ohledu. Jestli jste pastor, prorok, evangelista nebo učedník. Vlastně všichni jsme učedníci, že jo? Všechny ty ostatní věci je nějaká naše pozice v těle, ale jinak jsme všichni učedníci. Vůči okolnímu světu jim je to jedno, kdo vlastně jste. Všechny tam ty věci, to je, jak to funguje uvnitř, jako v policejním sboru. že jo. Když jete po, po ulici a vidíte policajta, vám stačí, že má uniformu, vy se nevyznáte v těch hvězdičkách, jak moc je vysoko, že jo. To je nějaké interní členění, které je důležitý pro to, aby ta policie dobře fungovala. Pro vás jako externího člověka je důležitý, že to je policajt. Pro okolní svět je důležitý, že jste učedníci. Takže se učeníci a důležité je pro pána, jestli jste ready. Jestli jste zde. Ale pak vidíte, jak to funguje. Řeknete zde jsem a pán řekne něco, co nechcete slyšet. A vy mu říkáte, že to nechcete slyšet. Takže je to všechno úplně biblické, jestli se vám tohle děje. Akorát na podruhý už byste měli říct, tak jo, já půjdu. Jinak už to není biblicky. Ale vidíte, jak ta jeho poslušnost, prostě jak podle mě v jeho očích Bůh musel vyrůst. Potom. To udělal všechno, se to stalo. A, a tenhle Ananiáš, který je tady zmíněný na deseti veršech Bibli, díky němu Prostě Pavel se dostal tam, kam se dostal. Byl jedním dílkem té skádačky. A kdyby on ho neposlechl, mu by musel najít někoho jiného. Možná by se to zdrželo, zdrželo o pár dní, možná já nevím jak dlouho, jak jsme se bavili včera. Když vám Bůh něco říká, je to fakt klíčové. A nikdy nevíte, jestli je to jenom kvůli tomu, aby zjistil, jestli vy jste poslušný, anebo jestli to, co vy uděláte, reálně přinese obrovský rozdíl. Jako tady u toho Ananiáše, to evidentně přineslo obrovský rozdíl. Protože víte, jak to nakonec bylo s Apoštolem Pavlem. Takže vám chci říct, že každý z vás je důležitý. Vaše poslušnost je důležitá. A my moc řešíme, jestli chápete, fakt to není o tom, jestli vy dneska nebo zítra potkáte někoho jako Apoštol Pavel. Důležité je, že jste poslušný, Proto to. Často zjistíte až potom, že jo? No, tak se teďko půjde modlit. A vytáhněte si nějaký zápisníček. A než se půjde modlit, musíte si každý z vás, nebo telefon, je to jedno, si musíte ujasnit, jestli jste zde k dispozici pánovi. protože víte, že budeme evangelizovat odpoledne, ale víte, že bude i pauza na oběd, že jo? A možná večer půjdete taky domů, ale chtěl bych se teď modlit, aby nám pán dal fakt nějaké indicie, koho máme dneska oslovit, každý jeden z nás. A vidíte, co všechno přišlo tomu Ananiášovi. Řek, přišlo mu, že má teda vstát, jo? Dáme první věc, 9.11. A jít. Ale přišlo mu, do jaké ulice má jít, v jakém domě má toho člověka najít, co ten člověk právě dělá, co ten člověk by tam vidí v tom vidění, co Bůh pro něho zamýšlí. Několik věcí. Tak pojďme se teď stišit a chvíli se modlit, aby nám přišlo, Jestli není někdo náhodou, koho konkrétně dneska my máme oslovit, kde ho třeba máme oslovit, možná i co bude mít na sobě, co pán s ním zamýšlí. A co třeba u toho bude dělat, nebo možná s čím má problém. Třeba, že nevím, má jo, nebo něco. Pojďme se teď fakt stišit. Možná nám i přijde, jestli to bude během oběda, že ho potkáme, nebo odpoledne, nebo večer. A možná nám nepřijdou všechny tyhle věci, které jsem vyjmenoval, protože jich fakt dost. Možná nám přijde jenom část toho, ale mějme oči na stopkách, abychom potkali takového člověka a neminuli ho. Tak jo, tak se pojďme modlit, pojďme se stěšit, a pojďme si každý prostě zapsat, co nám prostě přijde a pojďme s tím každý prostě během toho dne pracovat. Můžete samozřejmě oslovit i jiné lidi, ale na tady to si dejte obzvlášť pozor. Já se budu modlit na hlas a vy si můžete tak potichu. Pane, kera. díky za dnešek. Já se modlím, pane, ať... jo, díky ti za tyhle lidi, kteří tu jsou. Díky, že jsou k dispozici. Díky, že možná tohle už zkoušeli spoustokrát a nevyšlo to. Ale já se modlím za to, aby se odvážili i dneska se odvážili, protože když to nevíde, nikdo to nebude vědět. Ale ať prostě se učíme rozlišovat prostě tvůj hlas, co nám přišlo od tebe. Ať tady to svědectví, toho ananiáši, co máme, aby se stalo prostě prorocí pro naše životy. Aby se stalo prorocím pro naše životy, abychom to uchopili, abychom měli ta svědectví. Se modlím fakt za každýho jednoho tu. Ať prostě je na tebe, ať se můžeš používat v tomhle městě, nebo v jiném městě, kde zrovna je. Aby tam mohlo reálně zasahovat lidi a aby to bylo vedený tvým duchem. Aby to nebylo prostě, že si to spočítáme, jak to vyjde, ale bychom byli neustále ti k dispozici. Každý jeden den, pane. Každý jeden den. Amen. Pokračujte tom stěšení a budu říkat nějaké svědectví, ale nemusíte, radši se soustředíte na to, co vám přichází, ale možná si svědectví pozbudí, jo? Takže je budu říkat, ale soustředíte se hlavně na to, co vám říká pán takhle zkoušel jednou, to bylo poprvé. A bylo to v Praze, ještě jsem byl na dřívějším bytě než teďko. A přišel mi čas, že mám být na zastávce na Husinecké ve 13.45, že tam vzadu v parku na lavičce bude stát chlapík a že bude mít problémy s kolenem. Tak jsem tam jel a jel jsem tam pozdě, o pět minut. A tak vystoupím se tramvaje a vidím prostě vzadu u lavičky, že tam je jeden člověk. Říkám, to je on. Tak běžím k němu, nebo jdu, že jo? a vidím, že má něco fakt s kolenem. Tak za ním přijdu a říká mu, vy máte že něco s kolenem a, nebo, a na co čekáte, že jo? A on říká, já čekám na to, až někdo přijde, položí na mě ruce, abych byl uzdravený. A já mu říkám, tak to jsem já. Dnes <rý> jsem se soustředění, že jo? No, Tak, tak jsem se za něho pomodlil, byl uzdravený. A říkám, proč čekala takového člověka, že jo? Říká, no já jsem na Slovensku chodil do církve a tam to bylo normální, tak jsem si říkal, že bych někoho potřeboval takového, a že to bylo na Slovensku daleko prostě. Tak to mě pobavilo. Po druhý taky přišla ta stejná zastávka, že tam jsou takové ty rolety výsupné z těch domů, že jo, z těch, u těch obchůdků, že tam potkám paní celou ve žlutém. A že taky bude mít něco se zádama nebo s A tak tam jdu, zase ten čas, a fakt, že pod tou žlutou roletou jsem potkal paní celou ve žlutém. Já jsem byl z tak překvapen, já jsem ho oslovil, že jo, měla i nějakou tu berli nebo něco. Jenže kromě toho, že měla tu berli a problém s těma zádama, tak špatně slyšela, že jo. Takže než jsem se stihl zpamatovat, tak ona mi zase utekla, že jo. Ale musím říct, že jsem byl úplně v šoku, že přesně na tom místě, přesně jak mi to přišlo, tak přesně tak to bylo. Takže ne vždycky mi to vyšlo takhle jako dobře, jo. <laughs> Aby z toho to, ale ne, nebo jako, jako s tím chlapíkem, prostě někde jsem to taky minul, ale strašně mě to pozbudilo, že to prostě jde. Že to prostě jde. Tak se pojďme ještě chvíli, chvíli modlit, jsem vás vyrušil úplně ze soustředění, že jo. Tak, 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 tak. tak pane, fakt já se modlím, ať se prostě nebojíme, a i když to prostě vyjde, nebo to napůl vyjde, ať je to pro nás pozbuzení pro každýho. A, a tak, a fakt, teďko, fakt to může být nenápadná myšlenka, jo. Fakt si to napiš, teď mám, přišlo bílé tričko, jo, nebo Něco. Byli jsme takhle v Trutnově a co te jedné holčině od nás, to přišlo nějaká... Asi... No. Přišel nějaký název a bylo to něco strašně divného, jo. Tak si to napsala, ale pak šla po centru a takhle divně se jmenoval nějaký hlavní, nějaký hlavní divadlo nebo obchodák, nebo co to bylo v tom městě. A přímo před tím, tím obchodákem potkala toho člověka ale to všechno úplně jako by se dělo. Takže fakt nebojte, ale jak říkám, nepamatuju si to přesně, přesně ty názvy. Ale fakt, ať vám přijde cokoliv, napište si to, prostě to zkuste, maximálně to nevíde. Se nic horšího jako nestane. Mě začínají různá takovéhle svědectví, co jsme měli. Ale... A nechám to asi tak. Chci vám říct prostě fakt, že Bůh je dobrý a on je živý. Takže to dokázal udělat pro Ananiáše, to dokáže udělat pro každého jednoho z nás. Tak věřím, že něco máte napsaného. Klidně můžete pokračovat ve stěšení ještě, něco si zapsat. Dáme teď pauzu do půly a v půlu bude pokračovat Filip.